přijal svatého Ignáce. On chtěl být rozdrcen mučednictvím jako Kristova pšenice a stát se čistým chlebem. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Z hůru srdce. Máme je Pána. Dávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky a abychom tě chválili za to, že znám na svém mučedníku Ignáci zjevil svou moc. On následoval tvého syna až na smrt a víru v něho spečetil krví. A jeho obět je nám svědectvím, že lidskou slabost proměňuješ v sílu skrze našeho Pána, Ježíše Krista. Skrze něho, anděle, chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ústavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, vyznáváme tě a voláme.